Nikola Tomašková a Michala Horská z týmu Michel Karviná. Číslo 105 Nikola Tomašková a Michala Horská z týmu Michel Karviná pro letošní sezónu vicemistryně České republiky. Míša s Nikčou jsou kvalitní závodnice a hlavně i jako solistky, i jako v duo jsou výborné. Mohli jsme vidět pěknou spolupráci mezi děvčaty, taky využití, nevím, jak to pojmenovat, že vlastně začernila obličej, bylo to tak na efekt postavená choreografie. Nějaké nedopnuté špičky jsme mohli vidět, ale to byly asi ty jedny z nejmenších chyb, co jsme mohli dneska vidět. Jinak jeli synchronně, mně se to moc líbilo dneska, bylo to moc pěkné. Tento výkon jim také vynesl zlatou medaili na evropském šampionátu, teď se tedy karvinská děvčata oddala své.